Vítejte. Dnešní video je o vašich nastavených hranicích. Všimla jsem si, že když jsem si já sama osobně nastavila své hranice, tak se můj život opravdu změnil. A kolikrát si ani neuvědomujeme, že ty hranice překračujeme hlavně my sami. Protože pokud my nemáme sami v sobě jasně stanovené nějaké hranice, tak častokrát neumíme říct ne. Ani partnerovi, ani ostatním kamarádkám, našim dětem. A hlavně neumíme říct ne proto, protože jsme se to nenaučili a díky tomu nemůžou ani ti ostatní nás respektovat, protože cítí, že my sami jsme v tom slabí. My sami si nevěříme a máme s tím problém. Já doporučuji při mých konzultacích si opravdu napsat klidně na papír věci, které už jsou přes čáru, věci, které už uh, nedokážu tolerovat, věci, které už jsou pro mě moc. A na druhou stranu uh, jsou tam i věci, které máme z dětství, uh, jakoby naučené, že takhle to je správně a takhle už to správně není. A můžete to poznat třeba u vašich dětí. A spoustu lidí třeba mají naučené vzorce chování. A dám to příklad, jak to zažila právě jedna moje známa, která s tím měla problém. A Měla naučené, že každý víkend musí rodina spolu obědvat. A jakmile to tak nebylo, že partner si dal třeba dříve jídlo nebo nejedl s něma, nebo děti nechtěli jíst, tak ta partnerka z toho byla nervózní a trvala na tom, že to tak musí být. A tady je důležité si uvědomit, že to nemusí být náš vzorec, nemusí to být naše hranice. To může být hranice třeba mé mámy nebo mého otce, kteří nás naučili, aby jsme my také na tom trvali. A jenom, že to správně. Takže máte možnost uh, si zapřemýšlet příště, když uh, někdo jakoby, si sáhne na tu vaši hranici, jestli je vaše, Jestli si pevně stojíte za tím, co říkáte, anebo jestli ta hranice vaše není, a jestli ji vlastně můžete změnit a budete s tím OK. Jinak, pokud vás zajímají vztahy, sebeláska, tak se podívejte na mé stránky www.markydvojpamen.cz a mějte se rádi.